Led mu svírá kosti a nad ním se sklání ticho, které zná jeho jméno. Viktor Frankenstein, pronásledovaný vlastním dílem, čeká na konec, zatímco se k němu blíží stín, který stvořil. Jeho život začal ztrátou, matka odešla v krvi a on přísahal, že smrt už nikdy nevezme to, co miluje. Vyrůstal mezi knihami a chladem a když se naučil řezat tělo, uvěřil, že dokáže porazit osud. Vyhnali ho z koleje, protože se dotkl zakázaného, ale našel věž, peníze a noc, která byla dost temná. A v bouři, která lámala nebe, dal mrtvému tělu dech, který neměl nikdy zaznít. Stvoření se probudilo do světa, který ho nechtěl. Silné, zmatené, krásné i děsivé v jediné chvíle. Lidé utíkali, křičeli, zavírali dveře, jen Elizabeth v něm viděla něco víc než vy a jizvy. Ale Viktor se bál toho, co udělal, a místo aby učil, byl a zavíral. A tak bytost odešla do noci hledat místo, kde by nebyla jen chyba. Když prosilo o družku, nebyla to hrozba, jen touha nebýt navždy samo. Ale Viktor kouvl, zničil naděje a tím rozpoutal bolest, která se nedala zastavit. Na svatbě jeho bratra padl stín a radost se změnila v křik. A Viktor pochopil, že jeho výtvor už není dítě, je to zrcadlo jeho vlastních hříchů. Běžel až na konec světa, kde sníh pohltí každý krok, a stvoření šlo za ním ne z nenávisti, ale protože jejich příběh mohl skončit jen spolu. A tak tam leží tvůrce i výtvor v tichu, které nezná odpuštění. A vítr se ptá, kdo z nich byl monstrum a kdo jen člověk, který se bál